Čau lidi, v tomto videu si ukážeme toto levné pájecí pero. Prohlédneme si obal, vidíme, že je to papír, z druhé strany je plastová folie a zde vidíme 40W pájecí pero na 230 V. Není zde žádná regulace teploty, je zde přímo kabel do zásuvky a hrot je zde vyměnitelný. A já ji teďka vybalím a zkusíme je otestovat. Tak pero mám vybalené, je zde takováto protisklusová guma. A můžeme zde ještě jednou vidět tento vyměnitelný hrot. A já teďka peru nahřeju a ukážeme si, jestli s ním jde nějak použitelně pájet. Je výrazně lehčí než pájecí pero Proskit, které jsem měl předtím a které už bylo kvůli opotřebení nepoužitelné. Přece jenom tehdy stálo nějakých 165 korun. Tady toto stálo 210, takže opravdu pohybujeme se v té nejnižší možné ceně v českých obchodech. No a po 5 letech používání ho tedy kvůli silnému potřebení už musím vyhodit a tak jsem si koupil tady toto. Takže se teď přesuneme do garáže a vyzkoušíme si s ním něco zapájet. Já zde mám základní pájecí vybavení, mám zde tedy nové pájecí pero, které je uchyceno ve stojanu, který se také přezdívá třetí ruka, protože má tyto dvě krokosvorky, které můžou přidržet něco a tím se vám lépe pájí. A tady je poté drátěnka, o kterou si můžete utírat hrot pera, když na něm je přepálený cín nebo nějaký popel z kalafuny či něco podobného. Dále tady mám salmiakovou pájecí pastu, ta už taky něco pamatuje, v ní spousta nějakého prachu, ale ještě je použitelná. A samozřejmě kalafunu. Kalafun je vhodná spíše pro pájení trafopájkou a salmiaková pájecí pasta je vhodná spíše pro pájení perem. Dále zde mám kousek cínu, je to starý olovnatý cín, poctivý. A taky zde mám měděný drát, který se pokusím spájet tyto dva konce dohromady a na tom si tak otestuju nové pájecí pero. V prvním testu nového pájecího pera si zjistíme, za jak dlouho se pero nahřeje natolik, aby rozpustilo tento cín. V současné době má pero teplotu místnosti a je vypnuté a já zapnu časomíru a současně zapnu pájecí pero a budu zde na hrotě držet cín a časomíru vypnu v okamžiku, kdy se cín začne tavit. Takže tím získáme určitou představu o rychlosti nahřívání tohoto pera. Nelekejte se toho, když máte nové pájecí pero, tak se často stane, že v okamžiku, kdy začne topit, tak tady tato krásná stříbrná se změní v nějakou černozelenou. Je to strašně škaredý, ale moc zabránit se tomu nedá. Takže já pero vrátím do stojanu a zapínám topení a zapínám časomíru. Tak po 2 minutách a 16 sekundách už je pero schopno rozstavit cín. Můžeme vidět kouř a kapku cínu na špičce pera, která se zde právě rozstavila. Já tento cín teďka ještě otřu do drátěnky, protože než by ho použil, tak by se přepálil a byl by nepoužitelný. Drátěnku by zde bylo taky potřeba nějak ukotvit, protože ji zde musím držet prstem a to není úplně příjemné ani bezpečné. A jdeme to vyzkoušet. Takže já zde mám tedy měděný drát a já si ji ukotvím do třetí ruky. O tom už jsem mluvil. To jsou tady tyto kleště s těmato krokosvorkama. A na pájené místo nanesu pastu. Teď použiju cín a oba konce pocínuju. Slyšíte, že pasta se vypařuje, což je jedním z jejich cílů, že tím, že se odpařuje, tak nepustí k pájenému místu vzduch a zabrání tak oxidaci. A když mám oba konce pocínované, tak je teďka zahřívám, aby se mi spojily. Chvilku je držím, než vychladnou. A mám zde pájený spoj. To znamená, že vidíte, že pájený spoj je lesklý, tak jak by měl být. Jenom tady toto je poměrně starý cín, když máte novější cín, já mám tento, tak s tímto je problém udělat takto krásně lesklý pájený spoj. Samozřejmě jde to, ale jak říkám, je to výrazně obtížnější. Takže když se učíte pájet, tak použijte starší cín. Teď použiju tady nějaký odpad z kuprexidové desky a pokusím se na ní připájet drát.
takže si ji chytnu do třetí ruky. Potom použiju nějaké těleso, já použiju teďka tady nějakou ohořelou sirku. Dřevo je velmi vhodné, protože je takové savé a dá se s ním dobře nanášet pájecí pasta. Takže teď jsem zde nanesl pájecí pastu. A místo pocínuju. Tak vidíme, že cín se bez větších problémů chytl a drží na desce. Já teď tady zničím tento krásný pájený spoj. Pokusím se tento drát připájet na tuto desku. Tak spoj drží, jenom sám jsem teďka tady měl problém s tím, že měděný drát velmi dobře vede teplo, takže když ho chcete holou rukou držet tady, kousek od desky, tak to pálí a je to nepříjemné. No nicméně vidíte, že pájený spoj se opět celkem povedl. Je zde tedy nanesený cín a drát zde takto drží na desce. Takže toto byl tedy takový stručný návod, jak pájet. Takže takto po těchto prvních pokusech, které byly opravdu první, opravdu jsem si to před natáčením neskoušel, jsem s tímto perem opravdu spokojený. Zahřívá se poměrně rychle. Když už je zahřáté, tak poměrně dobře předává teplo na samotný materiál, na který pájím. Viděli jste, že pájené spoje s ním jsou lesklé, což znamená optimálně zahřáté a zároveň se cín až tak rychle nepřepaluje. Takže na to, že jsem za něj dal asi nějakých 205 korun, jak jsem říkal, tak je to v té levné cenové kategorii opravdu poměrně dobré, si myslím. Samozřejmě na pájecí stanici, kde můžete regulovat teplotu, ještě máte jako bonus horkovzdušku, to nemá v žádném případě. Ale když chcete šetřit a zároveň pájet kvalitně, tak určitě toto doporučuju. Takže v popisu videa odkaz na stránky GMK, na kterých jsem toto péro koupil.